Dobrý den, chtěl bych vás přivítat na mé prezentaci na středoškolskou odbornou činnost na téma analýza kvality a určení obsahu těžkých kovů ve vínech. Mé jméno je Ondřej Metelka a zúčastňuji se v oboru zemědělství, potravinářství, lesní a vodní hospodářství. Na začátek bych vám chtěl něco představit ohledně mé práce. Zabýval jsem se rozborem kvality vín ze Severní Makedonie pomocí akreditovaných metod. A dále jsem se zabýval experimentální částí, kde jsem stanoval vlastně těžké kovy pomocí experimentálního přístroje hmotnostního spektrometru s indučně vázaným plazmatem. Měl jsem vlastně na tuto část 9 vzorků ze 3 různých zemí. Má cesta začala v Severní Makedonii, kde jsem byl na odborné stáži a stanoval jsem pomocí akreditovaných metod 3 různá vína. A můj projekt vlastně skončil v Pardubicích na Univerzitě Pardubické, kde jsem pracoval na přístroji ICP-MS. Během práce jsem stanoval pH, těkavou kyselost, celkovou kyselost, obsah alkoholu, obsah oxidu siřečitého, jakož volného, tak celkového, dále také redukujícími cukry, suchého extraktu, hustotou a relativní hustotou a v neposlední řadě stanovením těžkých kovů ve víně vlastně pomocí ICP-MS. Zde můžete vidět mé 3 vzorky, které byly využity na akreditované metody. Z toho levý vzorek je červené víno Vranec. Uprostřed se jedná o bílé víno a na pravém obrázku se jedná o růžové víno. Všechny vína byly určeny k experimentálnímu průzkumu, takže nebyly specifičtěji popsány. Vlastně nejdříve bych vám chtěl představit něco o akreditovaných metodách, takže bych vám chtěl něco říct o stanovení pH a koncentraci celkových těkavých kyselin. pH bylo měřeno pomocí skleněné elektrody, většinou se hodnota pohybovala v rozmezí 3 až 4 a vlastně koncentrace celkových těkavých kyselin byla použita a změřena pomocí potenciometrické titrace. Hodnoty se pohybovaly v rozmezí 5 až 8 gramů na litr. Dále byla stanovena těkavá kyselost, přičemž vzorek vína byl předestilován, vlastně těkavé složky převedeny do destilátu a ten destilát dále titrován 3 fázemi do samotného výsledku. Ty titrace vlastně probíhaly ze začátku přidáním indikátoru fenolftalinu, který byl odměrným roztokem hydroxidu sodného titrován do růžového zbarvení. Dále byl přidán půl lžíce KCl a 3 kapky kyseliny sírové. Dále přidán škrob a titrován odměrným roztokem jodu do tmavě zakaleného zbarvení. A 3. fází bylo retitrování stejným odměrným roztokem jodu po přidání tetraborytanu draselného. Obsah oxidu siřečitého a redukujících cukrů byl velice jednoduchý. Při stanovení oxidu siřečitého byl použit pouze škrob a hydroxid sodný a u redukujících cukrů vlastně Shorlova metoda za pomocí Fehlingových roztoků. Všechny ostatní
Akreditované metody byly změřeny pomocí hydrostatické váhy Ghibertiny, která vlastně pomocí automatických výpočtů a autokalibrace dokáže změřit jednotlivé výsledky s přesností až na setiny. Dále bych vám něco pověděl k mé experimentální části, kde bylo vybráno 9 vzorků vín, přičemž 4 ze Severní Makedonie, 4 z Itálie a poslední dodatkový vzorek z České republiky. ICP-MS jako takový funguje velice svižně a jedná se o velice moderní, řekl bych nejmodernější v této době. Funguje na bázi autosampleru, kde si vzorky vlastně vezme sám do zmlžovače a pomocí inertním plynem se zmlžuje do plazmy, která má teplotu okolo 7000 Kelvinů, kde se jednotlivé složky vlastně dělí na atomy, přičemž jednotlivé atomy mají určité ionty, které musí být dále pomocí kvadrupolu řešeny. Prostupují pouze kladné ionty a ty nám zadávají hodnotu do počítače pomocí spekter. Samotné výsledky akreditovaných metod. Těkavá kyselost byla změřena na miliekvivalent na litr, jakožto standardizovaná hodnota. Celková kyselost také. Obsah oxidu siřitého byl vypočten jednoduchým matematickým výpočtem nebo přímo odvozen z tabulky objemu odměrného roztoku jodu při titraci. To stejné také u redukujících cukrů. Stanovení suchého extraktu je jednou z nejdůležitějších měření při samotném výsledku vína. Udává barvu a chuť. A můžete si všimnout, že červené víno obsahuje nejvíce této složky. Hustota a relativní hustota něco málo pod vodu. A zde přehledná tabulka všech jednotlivých měření. Bylo zjištěno, že bílé víno obsahuje nadmíru oxidu siřitého a proto by tento druh nemohl být uveden na trh. A teď něco k experimentální části. Došel jsem k závěru, že těžké kovy ve víně jsou, ale v naprosto minimální koncentraci, takže pro člověka na člověka nemá vliv, neohrožuje ho. Chtěl bych vám to představit na analýze hlavních komponent, kde jsme se snažili zjistit víno podle místa původu a pomocí právě těchto těžkých kovů výpočtem. A můžete si všimnout, že vzorky ze Severní Makedonie jsou ve stejném hluku oproti Itálii, kteří se vyskytují úplně v jiném hluku. Pracoval se s váhou proměnlivosti, přičemž ty prvky, které jsou nad touto čarou, obsahují pro naši koncentraci větší rozměry. Zde si můžete povšimnout jednotlivých rozdílů mezi všemi vzorky vín. A tímto bych chtěl poděkovat všem, kteří se zúčastnili na mém projektu. Hlavně tedy doktorce Biljaně Balabanové, která mi doporučila toto téma. A na závěr svým konzultantům z Univerzity Pardubice
Děkuji za pozornost.